zdaniem, ponieważ byłem znacznie wcześniej od tych, kto kwalifikują w walce z komunizmem. Byl jsem jedním z prvních, kdo započal boj s komunismem. A dle mého mínění v jeho porážce hrály rozhodující úlohu tři momenty, které należy uznat za wielkie. Za prvé, zvolení Poláka svatým otcem. Za druhé, stávka v gdaňských Loděnicích v roce 1980, která zasáhla komunistický systém v nejcitlivějším bodě. Povstala proti němu dělnická třída. 10 milionů dělníků mu řeklo a dost. A třetím důležitým momentem protikomunistického zápasu bylo vystoupení jelcinského Ruska ze svazku sovětských republik. Žádná perestrojka, žádný pád berlínské zdi, žádná sametová revoluce. Pro země, kterých se to týkalo, to byly samozřejmě důležité okolnosti. Pro Němce byl důležitý pád berlínské zdi, pro Čechy a Slováky sametová revoluce zastínila vše ostatní. Ale to vše bylo důsledkem těchto tří zmíněných historických událostí. To byly konsekvence těch třech velkých zdaření. The real transition was in the year 89. Skutečná změna systému započala až v roce 1989. Přivodil ji z části dohody kulatého stolu v Polsku mezi Solidaritou a vládou, z části změny ve východním Německu a samozřejmě také sametová revoluce v Československu. Coby reformátor jsem začínal s vírou v to, že socialismus a komunismus jsou reformovatelné. Po dlouhý čas jsem byl veden tímto přesvědčením a jim se řídily také všechny moje iniciativy. V polovině 80. let jsem však dospěl k jinému názoru. Čím dál tím víc přibývalo nespochybnitelných důkazů toho, že tento režim je nenapravitelný a nereformovatelný. Rencer megjovíthatatlan, reformálhatatlan. I tak prosím oprosom, tak bylo s Honeckrem. Tak to bylo v každé otázce. S Honeckrem, s Fidelem Castrem, tak to bylo s Čaučeskem. Situace byla pro ně mnohem těžší než předtím, když si mohli krýt záda s poukazem na to, že to jsou rozkazy a požadavky Moskvy. Oni, že jsou z obliga a za nic nemohou. To všechno ti Rusové. Mají suroviny, tak je musíme poslouchat. Ale my jsme jim to neumožnili. A to byl jejich konec. Já byl akorát v Moskvě. Byl jsem právě v Moskvě na své první návštěvě, když v Praze vypukla sametová revoluce. A stalo se, že po skončení velmi obtížných jednání s Gorbačovem jsme se dohodli, že půjdeme povečeřet na Arbat do restaurace Praha. Ještě jsme večeřili, když přišly zprávy o změnách v Československu. Na tiskové konferenci se novináři žertem ptali, do jaké restaurace půjdu jíst zítra. A v jaké restauraci pan bude jutro? Přišla jsem celé Slovensko a mala jsem poměrně dobrý přehled, kolko lidí vlastně privítalo jednoducho ten pád, albo možný pád komunistického tábora. Ľudia skôr sa pýtali, a budeme mať viacej peňazí, a budeme mať lepšiu prácu, alebo budeme mať lepšie pracovné pomocky. To ich najviac zaujímalo. Často som si myslela, a možno aj dodnes trochu si kacírsky myslím, že keby nebolo bývalo Slovensko súčasťou Československa, že možno na Slovensku by celý ten zvrat prišiel oveľa neskôr. Zpočátku, když jsme se dostali na ambasádu, bylo nás tu asi 300 až 400 lidí. Byl to takový větší stanový tábor. Všechno bezvadně fungovalo. Bylo dost jídla a pití, dostačující byla i hygienická zařízení. Lidé z velvyslanectví se o nás po všech stránkách dobře starali. Denně ale přibývali další a další lidé,
a ke konci už to bylo dost napjaté. Počet utečenců se zdesetinásobil. Tísnilo se zde tak 4 až 4,5 tisíce lidí, kteří neměli kde složit hlavu, protože nestačily stany, nestačila ani hygienická zařízení, především záchody. Před nimiž stály dlouhé fronty. Da standen Leute an der Toilette, die waren schon das zweite Mal trocken, bis die das erste Mal dran waren. Ja? Aber der bewegendste Moment war für mich der Gang aus dem Haupteingang der Botschaft. Nejpohnutějším okamžikem pro mne bylo, když jsme šli z hlavních vrat ambasády uličkou dolů. Šli jsme mlčky doprovázeni východoněmeckými oficiálními představiteli k přistaveným autobusům s východoněmeckými poznávacími značkami. Ani nevím, jak to dokázali tak narychlo zorganizovat. A asi po 100 metrech chůze se ve vyšších patrech začala otevírat okna a lidé, předpokládám, že to byli Češi, nám tleskali a nějaká paní nám hodila růže. To s námi pohnulo nejvíc. Na to si vedle Genčerova projevu z balkónu pamatuji jako nejdojemnější okamžik. Bylo to fantastické. Dříve lidé drželi více k sobě, dnes si za peníze můžete všechno koupit. Při návštěvách u mých příbuzných ve východních zemích Německa vidím, že mezi lidmi se rozmáhá závist a nesnášenlivost. Každý se dívá na to, co má soused. Když jeden má větší auto nebo lepší výdělek, tak ostatní mu závidí. Zdá se mi, že teplo mezilidských vztahů se vytratilo. A z narušení harmonického soužití a v touze po méně komplikovaném životě lidé pociťují určitou nostalgii. Ne, že by si přáli návrat starého režimu, ale trochu klidu a relativních jistot by podle jejich názoru neškodilo. V tom vidím důvod, proč tolik lidí volí postkomunistickou PDS. Pro mne osobně volit PDS je něco jako projev Alzheimerovy nemoci. Že berlínská zeď už není, tomu jsem z části rád a z části jsem smutný, protože sám pocházím z bývalé NDR. A vidím, že byly zrušeny mnohé sociální vymoženosti, které u nás v NDR byly lepší. Zároveň musím říct, že k tomu převratu asi muselo dojít, protože hospodářská situace NDR už byla bezvýchodná. Jsme rádi, že zeď zmizela, ale některým se po ní stýská, hlavně obyvatelům bývalé východní části Berlína. Dodnes přetrvává mnoho překážek na naší společné cestě. Nesrostli jsme zatím tak dokonale v jediný celek, jak se očekávalo. Stále existují rozdíly ve způsobu myšlení mezi západní a východní části Německa. Mnozí se ani nechtějí přizpůsobit novým poměrům a bez toho to asi nepůjde. Mohu k tomu také něco dodat? Pocházím totiž z východu a myslím si, že velkou chybou bylo, že se platy a důchody v obou částech země nevyrovnaly. To by nám ušetřilo mnoho zbytečných starostí a nepanovala by mezi lidmi blbá nálada. Už se necítíme jako na ostrově. Můžeme volně cestovat, a to nejen na západ, což jsme mohli i dříve, ale také po východních okresech Berlína a jeho okolí, navštěvovat příbuzné a přátelé, což pro mou generaci dříve bylo nemyslitelné. Rozdíly mezi lidmi přetrvávají. Nejsou možná tak nápadné co do způsobu oblékání, ale rozhodně co se týče způsobu myšlení. Ten rozdíl se hned pozná. Možná, že některé záležitosti se měly lépe promyslet a některé vymoženosti, které existovaly v NDR, se měly třeba i převzít. Šlo to všechno na můj vkus až příliš rychle. Měl se třeba převzít systém sociálního zabezpečení nebo systém péče o dítě, i když nevím, jestli je to slučitelné s tržním hospodářstvím. Jestliže se dnes Kohlovi vyčítá, že lhal, když sliboval lidem kvetoucí zemi, tak já s tím nesouhlasím. Nikdo netušil, že NDR je v tak dezolátním stavu. Stačí se podívat na dálnice nebo na železnici a uvidíte, že to bylo zralé do starého železa.
To všechno se musí z gruntu opravit a to potrvá. Berlín obzvlášť a naše Braniborsko, to budou jednou skutečné klenoty. I když já se toho už asi nedožiji, snad moji vnukové. Berlín, to je správné hlavní město pro Německo. Bonn byl sice pěkný, ale Berlín bude jednou skvost, 100%. Myslím si, že jednou z mnoha chyb, které tady Západ udělal, bylo ukvapené zavírání mnoha průmyslových podniků. To byl velký omyl. My jsme všichni tak trochu vystřízlivěli po několika letech. Já si myslím, že jsme vystřízlivěli především proto, že jsme si o sobě mysleli, že budeme najednou lepší po té krásné době listopadu a prosince roku 89 a my jsme se lepšími prostě nestali. A teprve tehdy, v době té deziluze nebo vystřízlivění, jsme si uvědomili, že ta cesta, která nás čeká, je mnohem delší, než jsme si mysleli. Této deziluzii, alebo ako to vy tu hovoríte, v blbej nálade, jsme my dnes na tom lepšie. Lebo my jsme už dávno nie v euforii a my jsme posledné roky, hlavně ten 95, 96, 97, tvrdo pracovali na tej zmene. Na zmene na Slovensku. Takže ani dnes si nerobíme velké ilúzie a vieme, že nám pomôže len každodenná práca. Včera som práve nad tým uvažovala. My sme asi na tom teraz lepší ako vy v Čechách. Naša ilúzia, že sme prví, že sme úžasní a že to všetko bude raz, dva, tri, tá už padla v roku 91. Myslím si, že před 10 lety bylo hodně ilúzí a hodně euforie. Všechny naděje určitě nemohly být naplněny. Přesto si myslím, že mohlo být uděláno více, než uděláno bylo. Společnost jako taková za tu svobodu tolik neudělala. Já když dneska slyším takovou tu okřídenou větu, proto jsme klíčema necinkali, tak vždycky mám chuť odpovědět, ale víc nic jsme nedělali, než jsme tam jako šli a trošku cinkali. Jenže to zase je o tom si tohleto říci a tohleto si přiznat. A k tomu není vůle, ani v politických elitách, ani ve společenských špičkách a ani v povědomí. Tudíž to zklamání přirozeně se teď prožívá tak jako intenzivněji. Měli jsme iluzi za komunistů, že existuje, že to je zlý systém. Existuje nějaký dobrý systém, nějaký dobrý svět. A potom jsme zjistili, že takové absolutní hodnoty neexistují. Já si myslím, že to je velmi důležité. A to cítí každý obyčejný občan. To nemusíš být intelektuálem. Prostě... A to je pocit, základní pocit člověka po pádu komunismu i v Maďarsku, nejenom v Čechách. Nejsem zklamán, že to velmi brzo vyprchalo, protože lidé si do tohohle vznešeného nadšení přinesli všechny ty neduhy, na které si zvykli během minulých 40 let. Takže to je naprosto normální, že ty neduhy se potom zase i v jejich vzájemných stazích projevily. Já si myslím, že to je nejdůležitější, ta deziluze, která je relativní a člověk každý den si musí říct, že jaký to bylo. A občas mě napadají takové úplně zvrchlé myšlenky, že jak to byl ideální ten komunismus, protože tak jsme strašně moc smáli, protože oni byli tak debilní přece jenom, že to byla legrace. V České republice, ale pravděpodobně v celé střední Evropě, existuje-li tu nějaký fenomén vystřízlivění či kocoviny či frustrace, pak má určitě spoustu rozmanitých příčin a je to téma na knihy. Ale jednou z nich pravděpodobně bude opravdu to, že budujeme kapitalismus s socialistickými lidmi a
Výsledek je, že ten kapitalismus má docela takovou mafiánskou tvář. Tím, že se prostředníkem mezi lidmi staly peníze, lidstvo také trošku schudlo. Přitom ale pád komunismu ukazuje, že trh jako realizaci lidské aktivity nelze obejít. Podle mého názoru všechny anomálie trhu a rozpory, které z nich pocházejí, může vyřešit jenom sociální stát. Přičemž vím, že i tato forma státu je dnes na západě v krizi. Když se kapitál stává neovladatelným a nedá se využít k humanizačním cílům, pak má obrovský destruktivní potenciál. Jinými slovy, peníze a trh se musí skrotit, postavit do služeb lidí a stanovit pro ně mantinely. Věra v to, že istněje jakýž rodzaj uspovečněný... Věřili jsme v to, že existuje jakýsi projekt kolektivního hospodářství, v jehož rámci dělnická samospráva a emancipace světa práce vytvoří novou kvalitu společenského zřízení. A to se ukázalo jako naprosto nedosažitelná iluze. Dá se říci, že v současné fázi vývoje Evropy jsme se museli navrátit zpět k osvědčeným formám tržního hospodářství, založeného na soukromém vlastnictví a na privatizaci. Opartej na privatné vlastnosti i na privatizaci. Mnohé současné procesy mají tragický dopad na život lidí. Když je někomu 55 let, je pln sil a přesto ho nikdo nepotřebuje. Pak mu sotva pomůže, když mu strkáte peníze do kapsy a tvrdíte, že se má dobře. On se nechce přiživovat, chce pracovat. Je třeba přiznat, že celé věkové skupiny vypadly z pracovního procesu a nikdy se tam nevrátí. Domnívám se, že středoevropské převraty přinesly velice důležité sociálně psychologické ponaučení. A to, po 50 let byly tyto společnosti přiškrceny komunistickým vedením a život lidí, včetně intelektuálů, byl poznamenán hořkostí a skepsí. Změna režimu přinesla těmto zemím netušené možnosti a vzbudila nepředstavitelné iluze. Měli jsme za to, že výpadek a zaostávání 50 let lze dohonit a napravit během několika roků. A bylo zákonité, že reakcí na tyto iluze bylo zklamání. Navrácení starého režimu by moje děti už nepřipustili. Dnes je život mnohem svobodnější než dřív, ale lidé jsou navzdory tomu mnohem méně spokojeni, protože i když je to v obchodech mnohem víc, lidé si to nemohou koupit. Z materiálního hlediska si myslím, že tehdy byla větší rovnost, ale zase nebyla svoboda. Podle mého názoru je to dnes mnohem lepší, protože jsou mnohem větší demokratické možnosti. Dřív byla i ve městech jiná, mnohem horší nálada. Život je podle mě dnes těžší, ale rozhodně lepší než dřív. Člověk nemusí stát fronty, ale mnoho věcí si nemůže dovolit. Zboží je dost, ale lidé na ně nemají peníze. Jezdím často na Slovensko a do Čech, takže mohu věci srovnávat. Mám dojem, že naše starosti a problémy jsou stejné, také životní úroveň je obdobná. Je to rozhodně lepší než dřív.
Proč? My jsme dost mladí, takže si na ten dřívějšek moc nepamatujeme. Ani to neumíme posoudit, ale jsme optimistky. Chce to ještě takových 10-20 let, aby byly ty změny citelnější. Ale jsme optimistky a nedíváme se na svět černě. Žádám pro všechny obviněné trest smrti. Nechť váš rozsudek dopadne jako železná pěst, bez nejmenšího slitování. Bez nejmenšího slitování. Minulost a to, že jsme nedokázali pojmenovat zločiny komunismu a komunistů, to, že jsme nedokázali dát lidem, kteří byli vězněni a všem těm, kteří byli pod nějakým tlakem, satisfakci minimálně pojmenování věcí správnými jmény, je jedna z největších chyb, kterou jsme dělali za tu dobu. Já si myslím, že jsme tím setřeli jakési dělítko mezi správným a nesprávným a možná proto se teď jako společnost nacházíme v období jakési morální letargie nebo frustrace, která je cítit ve vzduchu, je cítit na každém kroku. V čem to vyrovnání má spočívat? Má spočívat ve věcné, nepředpojaté reflexi a analýze toho, co se stalo. A zdá se, že čím víc jsou u toho pamětníci, tím víc se do toho plete emocí na úkor té věcné konkrétní analýzy a reflexe. Jedni trpěli a jiní participovali na jejich útisku a jiní proplouvali. A tu a tam šli k volbám, hodili tam tu společnou kandidátku Národní fronty, chodili na manifestace a tak. Byli pasivními spoluasistenty toho režimu a takových byla většina. Všechny tyto tři vyjmenované skupiny mají 1001 osobních důvodů, tak či onak své zkušenosti trpké, polotrpké, nejrůznější promítat do toho vyrovnávání s minulostí. Právě proto asi musí přijít mladší lidé bez těch osobních zkušeností, kteří teprve budou těmi skutečnými nositeli té reflexe. Ale ta reflexe je naprosto nutná a nevyhnutelná. Není identity tam, kde není nějaké kontinuity a kde není názoru na vlastní minulost. My ještě budeme potřebovat velký tlak, hlavně mladé generace, a tam jedině ten tlak může přijít, aby jsme začali vůbec debatu o zodpovědnosti, o individuální zodpovědnosti. Lebo zřejmě nějaká kolektivní zodpovědnost v určité skupině lidí, tyto debaty by zřejmě skončily v tom, že všichni máme svůj díl viny. Ale takovou tu jasnou debatu o individuální zodpovědnosti, o schopnosti nést individuální zodpovědnost, to nás na Slovensku ještě len čaká. Nelze pomocí nějakého úřadu naordinovat společnosti kulturu viny a hanby. To by stejně nefungovalo. V tom vidím určitý podvod na lidech, protože oni skutečně v roce 89 přivodili změnu také proto, aby se zbavili té špíny. Sám jsem seděl u kulatého stolu v Berlíně s mocipány tehdejší NDR a vyjednával s nimi podmínky předání moci. A nemohu přece jeden den s někým vyjednávat jako s partnerem a druhý den, po mocenském zvratu, jim oznámit, tak a teď jste pro mne zločinci. U nás se vytratilo takové odvěké rozlišování mezi pojmy nepřítel a zločinec. Já mohu jistě mít nepřítele, ale i s ním mohu jednat čestně, zvlášť poté, co jsem ho porazil. Avšak nemohu z něj udělat zločince. Nepřítel a zločinec, to jsou pro mě dva rozličné pojmy. Ten druhý je ale zatížen morálně. U vás zůstali komunisti komunistami. Ani nevím proč a jak, prostě mají
tu zdánlivou, no, dá se o tom diskutovat, že jestli je to 20% nebo 15, ale je to podpora v Maďarsku prostě nepředstavitelná. Kdyby u nás by někdo zvolil název strana komunistická, že by nedostal ani procento určitě. Je to zprofagonovaný, je to pryč, prostě to se nemůže vrátit, ten název. Povím vám z čistého srdce, že se snad rozpláču nad tím, oč se nám tenkrát žilo líp. Když má Jánoš Kádár výročí úmrtí, přijde pokaždé několik desítek tisíc lidí na hřbitov. Několik desítek tisíc lidí, to vám povídám, a pláčeme tam u jeho hrobu. Ta nostalgie je jiná. Ta nostalgie je, není po těch komunistech, ale po těch životních jistotách, které byly velmi křehký. Jenže to nikdo neviděl, protože byla prostě, ta lež prostě vládla a v těch novinách si nemohl dočíst pořádnou analýzu o skutečném stavu hospodářství. Takže ty lidi toužejí po lži, jako v určitém smyslu slova, tak, jak jsem řekl, že potom, aby si mysleli, že žijí v jistotě. Nostalgia voči minulosti na Slovensku nepochybně minimálně taká jako v českých zemích, ale nerealizuje se takým frapantným příklonem ku ideologii komunistické strany. Tak, keď pozerám na moju rodinu, tak nám bylo lepšie. Čem se to projevilo? Mohli jsme si dovolit jít na dovolenku, mohli jsme si dovolit ušetřit na auto a teraz už to nejde. Uważam, że to jest rozliczenie systemem komunistycznym, to wiele. Mam za to, że wypořádání se s komunizmem je velkým historickým, morálním a politickým problémem, který si zaslouží hlubší společenskou diskusi a který se nedá vyřešit pomocí příkazů a zákazů. Větší část viníků a jejich obětí dnes již nežije. A mnoho lidí to nevnímá jako opravdový problém. Právně tato otázka je těžce postižitelná. A o tom, jak se s tímto problémem vypořádat, rozhodli volby. Těžko říct. Za komunistů jsem se dřela celý život. Vstávala jsem ve 4 ráno. K dostání bylo toho málo. Platy dnes nejsou bůh ví jaké, lidé jako já si vydělávají málo. Ti, co podnikají, těm se vede opravdu dobře. Jsou lidé, co mají biznesy, to jim se opravdu dobře povodí. Dokonují następné zbrodně. Komunisté používají takovou zbraň. Přiznávají, že komunismus skončil, ale nechtějí splácet účty. Nechtějí platit za hospodářství, které je třeba od základu předělat. Oni tvrdí, že vinu za potíže nesou současné svobodné země. Svobodné Polsko, svobodné Česko. Ale veřejnost nechce vždy vidět do hloubky. Mnozí si říkají, dříve bylo líp. Možná, že pro někoho i bylo. Ale náš společný dům byl v dezolátním stavu. Jeho oprava byla nezbytná a účet za nutnou opravu je třeba posílat komunistům. To by bylo spravedlivé. Když to oni přiznávají svou prohru, ale nechtějí platit účty za generální opravu našich zemí. Přiznali do połowy a nechcou zaplatit rachunków za remont kapitalny našich krajů. Krótko mám powiedzieć, dlaczego się dzisiaj lepiej żyje. Mám vám stručně říct, proč se dnes žije líp než dřív. Protože dříve všechno bylo stejně šedivé. Ať už jste pracoval nebo nepracoval, učil se nebo neučil, měl jste víceméně totéž. A dnes, když se učíte, tak máte životní perspektivu. Stojí za to se namáhat, učit se jazyky, znalosti se zúročí. Rozhodují peníze a ne známosti jako dříve. Máme zkrátka svobodu. Možná, že jsme méně vydělávali než dnes, ale také život byl levnější. A dnes možná máme lepší výdělky, ale život je tak drahý, že si s tím nevíme rady. To, co vyděláme, sotva stačí na živobytí a nájem. Žijeme od výplaty k výplatě a nic si nemůžeme dovolit. No, je mi přikro, že z jedné strany... Mrzí mě, že na jedné straně vlast dávala člověku vzdělání, a na druhé straně mu neumožňovala splatit ten dluh znalostmi, které nabyl a které by mohly napomoci rozvoji hospodářství země. Takové to bylo dříve. Tak to bylo, pravda?
tak to bylo. No na pewno dzisiaj. Dnes je samozřejmě mnohem líp. Do minulosti bych se za žádnou cenu vrátit nechtěl, protože tehdy v obchodech nebylo nic. A dnes je tam všechno. Tak jak vy. Vybojovali jsme svobodu stejně tak jako vy. Když říkáte, že jste z Prahy, tak jste tam přece taky měli pražské jaro. Po komunistech se mi nestýská, kdepak. Není po čem si stýskat. Co pak vy máte rád komunisty? No vidíte, já taky ne. Jediná věc, která mi vadí, je můj věk. O pozitivních změnách můžeme mluvit dlouze. Třeba to, že pokud nepřekračujete zákony, můžete si dělat, co se vám zlíbí. Samozřejmě v určitých mezích, pokud neohrožujete druhé. Z nedostatku současné doby mohu uvést snad jenom to, že demokracie pozbývá smysl. Když si lidé naříkali na to, teď na ono. Pokud bych měl na něco naříkat, tak určitě na věci, které s politikou nesouvisí. Spíše na to, co se odehrává v lidském nitru. Ale s politikou to nemá nic společného. A nie to, co się łączy z polityką. Už nemusíme bojovat s totalitou a s nebezpečím totality. Já si myslím, že jsme pokročili tak daleko, že nás teď tíží jiné problémy. A ten hlavní je to, jestli naše integrace k vyspělým zemím, alespoň pro mne je to hlavní problém, bude znamenat jenom větší profit, větší ekonomický rozvoj, anebo jestli bude znamenat také větší odpovědnost vůči těm méně šťastným zemím ve světě, kde jsou stále mučení, zavíráni lidé za své politické názory. A jestli tyto země pro nás budou zajímavé jenom z hlediska ekonomických kontraktů, nebo jestli budeme schopni tu zkušenost z minulosti transformovat do našeho vztahu k těmto zemím. A člověk, aby mohl být dobrým Evropanem, tak by měl být dobrým vlastencem. To znamená uvědomit si hodnoty té své národní tradice a vidět ji tedy jakožto součást tradice dalších národů. Ono říct jenom Evropan, bez uvědomění si těchto kořenů své národní tradice, tak to sice zní hezky, ale visí to ve vzduchu. Takže si mi zdá, že i ve světě globalizace je důležité si uvědomovat svoji národní identitu. Znovu říkám, to nemá nic společného s nacionalismem, nebo srovnávat se a činit ze sebe lepšího než ti druzí, nebo dokonce činit z národa božstvo, to vůbec ne. My skutečně musíme nájsť žliedla a ľudské zdroje národnej hrdosti. Pretože tí, ktorí sa prehlasujú za nacionalistov, alebo sú dokonca aj zo zahraničia považovaní za nacionalistov, to sú vlastne prefarbení internacionalisti, ktorí v snahe udržať sa pri moci alebo získať si určitý politický priestor, prezentujú niektoré akože nacionalistické myšlienky. Ale ten základ, a to je skutočný rozvoj národnej kultúry, skutočné uvedomovanie si národnej hrdosti. Tento proces ešte stále máme na Slovensku pred sebou. Takže ja vždy hovorím, že my sme na tom zatiaľ ešte tak zle, že nemáme ani poriadny nacionalizmus. Lebo viete, tí starí internacionalisti prefarbení, tí zase nemajú takú veľkú sílu a presvedčivosť. A okrem toho za 3 strieborné si ich kúpite, keď bude treba. Existuje politicko-společenská vize, a to je zůstat součástí vyspělé Evropy, stát se s tím, přesně řečeno, a jako nedostat se nikdy do té role, kde jsme byli, že jsme na opuštěné periferii a mezi sebou, mezi trosky se hádáme, že který je veselější barák. To už nikdy nechceme. Jako skutečně to i obyčejný člověk cítí. A jestli existuje nějaký globální cíl, tak to, že prostě být tam, kde jsou Nizozemí, kde je Švýcarsko, nebo... Samozřejmě každý ví, že ten blahobyt bude až za 100 let, nebo někdy strašně daleko je to. Myslím, že už dnes existuje globální kapitalistický systém a zůstat mimo něj by byl návod na katastrofu. Takže stejně nemáte na výběr a musíte se pokusit efektivněji soutěžit s jinými v rámci existujícího kapitalistického systému.
Samozřejmě systém jako takový musí být zdokonalen tak, aby mohl poskytovat lepší šance zemím, kterým schází kapitál, aby mohli lépe konkurovat těm ostatním. Natomiast, kdybym se zastanavil nad tím, co dnešní světa... Kdybych měl určit, co je hlavním konfliktem dnešního světa, pak bych řekl asi toto. Je to konflikt mezi těmi, kdo si přejí otevřenou společnost, komu nestačí jen proces globalizace, a kdo si přeje, řekl bych, globalizaci s lidskou tváří, a na straně druhé těmi, kdo se toho bojí a snaží se tento proces změn zablokovat. Evropská integrace není totéž, co bruselská nadnárodní byrokracie. Národy si v rámci evropské integrace zachovají svou identitu a tím umožní také zachování individuální identity jednotlivců. Já jsem hoďčok realistikus remények, egyrészt azért azt látunk kell, hogy a kicsit fetisizált globalizációban van egy... Myslím, že si musíme vystačit realistickými nadějemi. Jednak musíme vidět, že v rámci té poněkud fetišizované globalizace existuje velice závažný a i nás se dotýkající proces. Že totiž podstatně menší část světa je schopna zajistit v intencích občanské společnosti relativně bezpečný život. Naproti tomu existuje ona větší část světa, která se postupně vzdaluje této menší prosperující část. A nejsou to výhradně mimoevropské země. Nýbrž ta hraniční čára se táhne napříč Evropou. Csupán Európán kívüli országok, hanem bizony ez a határ ez itt van Európában. Ja, das politische System hat sich auch ein Stück. Zdejší politický systém se také zprofanoval. Z politiky se stala pouhá mediální záležitost. A stačí se podívat na našeho kancléře, jak se chová, jak napodobuje Billa Clintona, jak vítězoslavně zvedá paže a hraje si na spasitele. Lidé cítí, že se jim neříká pravda, že jsou svědky bohapustého předvádění se v médiích. No, já si myslím, že mnohdy panuje dvojí morálka, která je dána někdy okamžitým politickým účelem, se dělají ústupky, ale myslím si, že ve většině demokratických zemí ten hlavní důvod, proč se dělají často i amorální rozhodnutí, je v naprostém nepochopení situací někde jinde, v naprosto zkresleném pohledu, který ovšem vyplývá také ze současné mediální politiky. To mluví, že politika to není... Politika není jen mocenskou záležitostí, ale skýtá možnost velice tvůrčí činnosti. Možnost měnit věci kolem sebe v blízkém i širokém okolí. O tom svědčí naše zkušenosti. Dá se říci, že pro politiku budou vždy dobré časy. Ale jenom pro dobrou, demokratickou, moudrou politiku. Pro ní budou vždy dobré časy. Tylko dla dobrej, demokratičnej, mądrej, zawsze będzie dobry czas. Základní problém je vlastně ten týž. Moc o sobě ví, mu hrozí, ale přitom je lid. A gigantický rozpor. Že ta Evropa se integruje Evropa, že ona potřebuje
Samotná prosperita lidem nestačí. Potřebují ducha. Netvrdím, že zrovna my, Poláci, máme mesiářský úkol a šanci dát Evropě duchovnost. Avšak naše pevné ukotvení v určitých hodnotách se může protnout s evropským hledáním ducha, které je velmi bytostnou potřebou. Neboť je jasné, že pouhá ekonomická integrace nestačí. A je třeba čehosi hlubšího, co definuje naši identitu. Dobrý den, mluvíte slovensky? Člověk dělnické profesie vůbec, zajímá se o politiku? Po většině ano. Já si myslím, že my jsme robotníci a samozřejmě, že nás zaujíme, ale jsou aj strašně sprostí lidé. A je jich strašně moc. A hlavně na Slovensku. Myslíte si, že dnes je více důvodů být hrdý na to, že jste Slovák, než bylo dříve? Já jsem vždycky v rozpakoch, ak mám odpovědět na takovou otázku, kterou jsem teda takto verejně dostal jakože prvýkrát, ale být hrdý na to, že jsem Slovák, já tomu nerozumím. Proč by som mal být hrdý? Hrdý jsem možno na svoje, mal by som byť aspoň na svoje vzdelanie. Necítím to tak, jakože či som hrdý kvôli tomu, že som Slovák. Určite sú veci, ktoré v človeku rezonujú, keď ako niečo slovenské ako niekedy pocíti, ale niekedy v poslednom čase mám skôr pocit, akože dušová to, že som Slovák, mi nič nehovorí absolútne. No, dajme tomu. Som hrdý za to, že som Slovák, určite. Vzdelenie Československej republiky znamenalo krok dopředu, nebo spíš litujete to? Já jsem, jako nikto se nás, veď si to pamätáte, nepýtal na to, já osobně jsem s tím vnútorně nebyl zrozumený, tak samozřejmě, že realitu treba brať. Možno, že některé malé aspekty nám priniesli možno aj nějaké pozitiva, ale v globále si myslím, že to nebyl krok, správný krok. Myslíte si, že děti budou mít lepší budoucnost než, než vy? Mali by mať, ak se to nějak neprekoprcne zase, ak sa tá svíja nedostane zase k moci. Mňa sa to, keď mám hovoriť za seba, tak mne teraz lepšie. V čem? Tak podstatne sme si finančne polepšili. Podniká manžel? Áno. A úspiešne? Tak, raz tak, ale je to lepšie ako pred tými 10 rokmi. Ja som v živote urobila jednu veľkú chybu. A to je, že som na začiatku 80. rokov stratila nádej, že k zmene dôjde za môjho života. Nikdy si to neodpustím, pretože ma to mimoriadne zbrzdilo aj v mojom osobnom rozvoji. Myslím si, že túto skúsenosť sme urobili mnohí na Slovensku a už nikdy nedopustíme, aby nás opustila nádej. A skutočnú nádej vidím v mladej generácii. Slovensko má dnes úžasnú mladú generáciu. Ja len ľudia, ktorí sa okolo mňa pohybujú v slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, to je výkvet generácie. A tie po dlhej dobe už to nie sú tí Slováci, ktorých tak všetci veľmi dobre poznáme, trošku úzkoprsí, trochu provinční, s maslom na hlave, ktorý si nechceme priznať a tak ďalej. Toto je už generácia, ktorá vyrástla na západných univerzitách a vracia sa domov. Otázkou je, či im Slovensko vlastne, dá sa povedať prvýkrát v histórii, dokáže ponúknuť priestor. Nikdy sme ho nemali na Slovensku. Naša elita odchádzala či do Viedne, či do Budapešti, do Prahy. Toto je prvýkrát, kedy by elita mohla zostať priamo na Slovensku. Sama som zvedavá, či sme schopní, teda moja generácia, pre túto mladú generáciu vytvoriť priestor, aby mali pocit, že sa oplatí zostať na Slovensku a že sa oplatí v tej zemi žiť a niečo pre ňu urobiť. V lete mi bylo 33.
Můj život byl dosud, musím to zaklepat, zajímavý, napínavý a šťastný. A domnívám se, že mého 7letého a 10letého syna snad čeká v této zemi, v této střední Evropě a vůbec v Evropě ještě zajímavější, napínavější a ještě šťastnější život. A jsem hluboce přesvědčen, že jejich děti čeká už vysloveně skvělý život. Ano, jsem optimista. Před 10 lety se zrodily velké naděje. Mnohé z nich se naplnily. Z mého pohledu se naplnily všechny naděje. Ale každý z nás má různý úhel pohledu na tuto věc, podle toho, co zrovna v životě dělal, co dobrého či zlého vykonal. Vnímání reality je věc individuální. Máme to různou individuální perspektivu. Při takových globálních, celoplanetárních změnách, jakými byla přestavba spojená s osvobozením národů Sovětského svazu, východní a střední Evropy, s přechodem k vlastní tvůrčí aktivitě, k možnosti samostatně rozhodovat o vlastním osudu, nelze očekávat, že procesy budou probíhat bezbolestně. Je to velice složitý proces, který potrvá ještě dlouhou dobu. Je to složitější proces, ještě dlouho vše to bude jít. Jsem pořád šťastný a nemohu se toho nabažit, že žiju ve svobodném státě, že mě nikdo nehlídá, že mě nikdo nekontroluje, že si ty meze činím sám, ale nejsou mi vnucovány zvnějšku. Naštěstí už jsme strukturálně poměrně na dosti vysokém stupni zapojení do těch evropských struktur, i když jistě nás ještě mnohé čeká a to kormidlo nelze otočit o 180 stupňů. Lze jako lecos pokazit, zbrzdit, lecos posunout trošku jiným směrem, ale otočit úplně ne. Takže já nezdílím zase takový ten hysterický strach části společnosti, že by se mohl opakovat komunistický systém. Nemohl. Protože ta současná komunistická strana nemá garnituru ekonomů, kteří by byli s to, co nabídnout. Paradoxní zvláštností otevřené společnosti je, že lidé v ní žijící zpravidla nedocenují její vymoženosti. Necení si dostatečně svobody a demokracie. Je třeba jim to neustále připomínat. A to by mohl být přínos zemí, které poznali útlak na vlastní kůži, jejich dar světu, který útlak nepoznal. Moje generace se v období mezi 50. a 60. rokem svého věku učila konkrétní věci, které se měla učit mezi 20. a 30. rokem svého věku, ale nemohla díky této situaci. Čili já doufám, že ta generace, která si tuhle tu iniciaci, tu základní zkušenost s politikou, jako s mocenskou politikou zažívá skutečně od těch radnic a od těch prvních krůčků v politice, takže ta už bude jiná. Ale jak říkám, to základní je pozitivní. Protože padly ty bariéry, které znemožňovaly jakýkoliv vývoj. A teď už to jak doma, tak na mezinárodní scéně záleží opravdu na nás, protože alternativy jsou dneska možný, že od dřív nebyly. Naděje prostě, naděje v tom každodenním pokroku, že vždycky něco se posune a trošku je to lepší a vždycky jsou konflikty ostré a mezi těmito konflikty vždycky si najdeme nějaké malé světlo, že prostě to se nám podařilo, nebo osobně mně se podařilo něco. A podaří se, že vůbec můžeme myslet na úspěch. Jo. Proto prožíváme pocit neúspěchu, protože ten úspěch je možný. Kdyby ten úspěch nebyl možný, tak bychom neměli pocit neúspěchu. A v tom vidím, že je to možný. Proto jsme nepociťovali v komunismu neúspěch, protože ten úspěch byl vyloučený, protože úspěch byl předem určený, že co má být ten úspěch a co ne. A teď společenské skupiny, podnikatelé, občané si můžou říct, že co je pro mě úspěch. Pro mě úspěch, příští rok budu mít o 10% vyšší zisk. Třeba to chci dosáhnout. Je to reálně. Podaří se, nepodaří se. Můžu tenhle ten cíl reálně vytýčit bez toho, že by řekl někdo, že jsem blázen. A já to považuji za největší naději.
Člověk vidí budoucnost do té míry, do jaké se na její tvorbě může podílet. Jestliže je mnoho těch, kteří mají pocit, že jsou vyloučeni z možnosti spolu vytvářet budoucnost, šíří se mezi lidmi pocit beznaděje. Změna způsobu myšlení tkví v pochopení toho, že stát nemůže za společnost udělat všechno. Někteří ještě čekají, že stát sice zmenší svůj vliv, ale přece jen za ně všechno vyřídí. Každý musí být strůjcem svého štěstí a nečekat, že všechno za něj udělá stát. Tato změna mentality je těžká, ale mám za to, že se už ve velké míře odehrála ve značné části polské společnosti. Zatím ještě ne v celé společnosti, ale v její značné části. Jsou samozřejmě poražení lidí tohoto změnu systému, pádu komunismu, nebo rodícího se kapitalismu, nebo demokracie. Je jich hodně. A je hodně i těch, kteří vyhrali jako s tím. A bude čím dál, já si myslím, že jsem velký optimista, čím dál tím víc. My máme teraz taký problém, že jestli se věří tak... A nyní máme problém. Pokud někdo věří jako já, že se všechny naděje vyplnily v těch nejdůležitějších ohledech, nemluvím o osobních problémech, ekonomických starostech a tak dále, pak je třeba si položit otázku, co dál? Všeho, co jsme chtěli, jsme dosáhli. Co teď? Už zbývá jenom umřít? Není tomu tak. Je toho hrozně moc, co ještě můžeme udělat. Je mnoho věcí, které můžeme napravit. A musíme je napravovat tak, aby se normálním lidem dobře žilo. A to není tak jednoduché. Vyžaduje to každodenní drobnou práci. Chce to vyhrnout rukávy a pustit se do díla. Jinými slovy, práce je stále dost. Ale ještě jedna společná politická výzva čeká na naše země. A tou je vstup do Evropské unie. No, naše kraje mají ještě jedno velké vyzvání politické. No to je oczywiście Unia Europejska. Stanowi się ta krasna věc. Obávam se, že nyní už nepříliš pravděpodobná, že bychom počátkem roku 2003, to znamená v posledních měsících mého prezidentování, že bychom byli členy Evropské unie, stane-li se to pak, mám dojem, že už asi bychom měli aspoň teoreticky ztratit důvod mluvit o sobě jako o zemi transformující se. Je to 10 let a mnohokrát si člověk říká, jak dalekou cestu jsme urazili, jsme blízko nebo jsme daleko. My už asi všichni víme, že to je velmi dlouhý proces a že bude potřeba jedné, dvou generací, aby se všechno to, co se tady za komunismu stalo, myslím tím nejen materiálně, ale i charakterově, morálně, atmosférou změnilo. Já si myslím, že je správné přemýšlet o tom, jestli bude nebo nebude líp. Pro mne osobně je to jednoduché. Já si myslím, že je líp a že ještě bude líp. 10 let od revoluce. Naplnily se vaše naděje či nikoliv? V určitém smyslu se naplnily. V jakém, že jsem tak smělej? No, cítím se svobodnějc. Už nade mnou nestojí pořád nějaký, který mě kádrujou. Neexistují kádrový nějaký ty obálky. Domovní důvěrníci, desítkáři, různé organizace, které se o mě staraly, a tak starám se sám o sebe a jsem spokojený. Samozřejmě, že teď. Teď. Jsem spokojená. Tak určitě větší možnosti, můžeme jít do světa. Nikdo by si nepřál to, co bylo předtím. Byl to největší podvod na lidstvu za těch 40 let, co se tady učenci dopustili. No a těch lidí, co to odneslo, těch je hodně. Jakou plánujete budoucnost? Budoucnost? Doufám, že šťastnou.
Potřebujete k něčemu vůbec tu svobodu? Svobodu člověk potřebuje furt. Bez slobody se na to. Dobrý večer, vítám vás u dalšího vydání magazínu Fakta. Magazínu, který vám přináší to nejzajímavější a nejdůležitější z domova i ze světa. Jsme plně připraveni na vstup do Evropské unie. Tuto zprávu dali Evropské unie obyvatelé vesnice Hora svaté Kateřiny. Požadují, aby jejich obec byla do unie přijata dříve než celá Česká republika. Uvidíte v reportáži Radana Šprongla. Hlavním tématem dnešního pořadu Fakta však bude událost, která se stala před 10 lety. Událost, která zásadním způsobem změnila život nás všech. V roce 1989 padl v tehdejším Československu komunismus. My vám dnes přineseme některé nové informace a dosud nepublikované obrazové materiály, které se k této události vztahují. Právě před 10 lety, 17. listopadu 1989, došlo k masakru studentů na Národní třídě, který nakonec vedl k pádu. Tak byl velmi ledvin. U 180 zraněných lékaři nebylo. Lidé neunesli. Smetli komunistický režim. Směrem od Podolí, za sebou asi 50 metrů. Prosím tě, přes ten Jiráskův most se nedostanu, co přijem? Ten Jiráskův most se nedostaneš. Je hezký, takže dobře, tak my to odbočíme a pojedeme na Národní a přes Národní to přejdeme na most Půjnován. Z toho mostu přesouváme k Parnasu na nábřeží.
nás. Zopakuj ten počet lidí ještě jednou. Okolo 15 tisíc lidí. Uzavřete Bartolomějskou od Perštína a tady to taky uzavřete na úrovni Karolní světlí, aby nám to nechodilo do tý národní. Jinak ten DAF je v tom prostoru teďko stlačenej Perštín, zhruba takovej 50 metrů od Karolní světlí. Uzavírá se do ulice Národní, teda takhle, ulice Karolní světlí, a to je tak divadelní, tak to už je provedeno. Tuto informaci teďka sečelo toho davu, otočilo a má snahu jít za zase na zpátky. Teďka se uvolnil kus a jde teda takový zhruba 200 lidí proti pořádku jednotky. Že dav asi 200 lidí se znovu otočil a jde zpátky k máji. To mi vycerset, mám tady orgána, který přehrazuje Horšilskou ulici, žádá o pomoc nějaké lidi. Vycerset, že tam za ním přišli z Horšilský, že má málo lidí, potřebuje posilu. Ty lidi se po jednotlivcích propouští, že se za ním zhlukují. A máme prostě záde. To uzavírá na tohle neprostě nic. Luna, Luna, tady Šero 900, prosím tě. Ať uvolní některé auta z těch ulic a aby se to nemuseli pouštět po národní, to třeba tady u toho máje nějak ne, nebo někam, aby ty lidi měli možnost se někam rozejít. Šero 900, poslouchej, tam to vyzví, aby se rozešli směrem k národnímu divadlu. Že mi je tady zřejmě pouštět. Tak oni půjdou po jednotlivce, ale oni jdou nám úplně všichni a postaví se za nás. Už teď jsme tam měli problémy a ta jednotka se tam třeba také vytlačila k národnímu divadlu, ale když je pustíme, tak je to v pitvě. Šero 900 na úrovni davu, tak jsme teď před námi mají rozpustený svíčky. Děkuji za ty pokyny, kroku, tak provedeme. Luna, Šero 900, prosím tě, posunul jsem celou pořádkovou jednotku směrem k Mikulanský, vojáci provádí zákrok Mikulanský na tý provizorní stavbě, tam vlezli 13. osoby, takže se dostali nahoru. My posunujeme pořádkovou jednotku dopředu za Mikulanskou ulici. Listopad 1989, den, který byl rozňatkou listopadové revoluce, je i dnes po 10 letech stále obestřen mnoha záhadami a nejasnostmi. Ze závěrů vyšetřovatelů, kteří se incidentem na národní třídě 10 let zabývají, z názoru historiků i z exkluzivních zvukových záznamů a záběrů stacionární kamery, které jste měli právě možnost slyšet i shlédnout, však vyplývá, že samotná akce 17. listopadu nebyla perfektně naplánovanou a provedenou vojenskou operací, jak se před několika lety předpokládalo. Konec konců podívejme se ještě jednou na to, jak pořádkové jednotky ve snaze nepustit demonstranty na Václavské náměstí přehradili národní třídu zde, na Perštíně, na poslední chvíli. Jedná se o obrazový materiál, který pochází ze stacionární kamery z křižovatky Perštín Národní. Z tohoto materiálu je zřejmé, že tedy pohotovostní pluk 17. listopadu po 7. hodině skutečně na poslední chvíli prováděl přehražení. Tady těžko hovořit o nějaké strategii, o organizaci, že vlastně tady nikdo nevěděl, co se stane příštích pár minut. Když se v úvodu lidé začnou radikalizovat, tak pak se jednoznačně rozhodujou, jdeme na Václavák, že jo. To nemusel nikdo vykřičet, prostě ten dav jde. Podle mého to nebyla perfektně připravená vojenská akce, samotný ten zákrok na národní třídě se odvíjel právě od té vzniklé situace a toho spontánního odbočení manifestujících z nábřeží Bedřicha Engelse na národní třídu. Růžička navedl na národní třídu studenty? Jo, to určitě ne. Určitě on nebyl v prvních řadách v té chvíli, protože naopak při posunu k národní třídě byl s tou soupinkou někde na chvostu. Přestože podle výpovědí svědků je jisté, že Zivčák studentskou demonstraci na národní třídu zde u Národního divadla nenavedl, stále platí, že na národní třídě sehrál roli mrtvého studenta Šmída. Stále také platí, že to byla právě informace o mrtvém studentu Šmídovi, která vyhnala lidi do ulic a odstartovala demokratickou revoluci.
Přestože historici i vyšetřovatelé roli Zivčáka krycím jménem Růžičky považují za stále méně podstatnou, protože tvrdí, že kdyby nebyl 17. listopad, byly by jiné události, například Palachovy dny v lednu 1990, a revoluce by se tak zdržela možná o několik týdnů či měsíců. Ludvík Zivčák na své zásadní roli podle vyjádření Jiřího Bernáta stále trvá. Tuto myšlenku mimochodem potvrdil v rozhovoru, který jsme s ním natočili k 9. výročí listopadové revoluce v loni. Co mělo za cíl to předstírání mrtvého studenta? No, to je téma za těch 5-6 let. Dobře, vy jste něco naznačil. Vy jste říkal, že bylo třeba něco změnit. To znamená, že šlo o to vyprovokovat lidi k nějaké akci, aby lidi dali na vědomí svůj názor, potřeby změny. Změna v každém případě, ale ne změna ke kapitalismu. Dá se říct, že to pak vymklo z rukou? To já nemůžu takto. Tak to. Těžko lze o tom hovořit dneska takto. Takovým způsobem, jestli se něco vymklo z rukou. Informaci o mrtvém studentu Šmídovi na národní třídě před 10 lety šířila další spolupracovnice STB, Drahomíra Dražská. Přestože svoji výpověď několikrát v průběhu listopadových dní měnila a byla vyšetřovateli v některých momentech usvědčena ze lži, i nad její rolí 17. listopadu visí stále otazníky. Část její exkluzivní výpovědi před vyšetřovateli z posledních měsíců roku 1989 vám nyní předkládáme. Vždycky stávět SMVák a spoustový se právě jsem vám ukazovala na lidi jenom jako toho zmátinu, toho silenka, mě tahle do toho dolobili. Přitom ukázali teda na toho mýho známýho Martina Šmída. Ty se znala s Martinem Šmídem? Já se znala s Martinem Šmídem. Loni jsem ho viděla, když jsem měla dovolenou, on měl prázdniny. Přičemž teda jsem se shodla na tom, že jako vlastně malý dítě jsme si spolu vysehrávali. Po 10 letech od incidentu na národní třídě všechna dosud známá fakta stále umožňují události dne 17. listopadu 1989 interpretovat různě. Například i tak, že revoluci zařídila jedna prolhaná a mírně pomatená holka, která ve všeobecném chaosu uvedeného dne výbušnou informaci o smrti Martina Šmída, Bůh ví s jakým záměrem, protlačila k Aně Šabatové a Petru Úlovi, kteří prostřednictvím východoevropské agentury následně 18. listopadu odvysílali. Další verzí vysvětlující průběh dne 17. listopadu a dnů následujících zůstává varianta vnitrostranického převratu s cílem svrhnutí starého Jakešova vedení a nastolení gorbačovského kurzu uvnitř komunistické strany. O hrubý plán takového převratu by se však musela pokusit pouze malá skupina lidí, pravděpodobně členů STB, která by svoji akci s nejvyššími funkcionáři strany nekoordinovala. To proto, že jinak není podle vyšetřovatelů možné, aby po mnoha desítkách výslechů zůstala propracovanější koordinovaná akce utajena. Já si myslím, že v dnešní době není ani vhodná doba ještě nějaké věci ani otevírat, ani rozebírat, protože v podstatě, i kdybyste vytáhli jakékoliv dokumenty, kdybyste vytáhli jakékoliv věci, tak to je všechno smeteno jako dezinformace, takže já si myslím, že k tomu ta společnost musí nějakým způsobem se dopracovat sama. Já si myslím, že 18. listopadu bude pravda zveřejněna tak v roce 2004. Těžko říct, zda zrovna Ludvík Zivčák má informace, které by ukázaly 17. listopad v jiném světle. My jsme však určité informace, které ukazují na logické propojení varianty vnitrostranického převratu s konkrétním jednáním Zivčáka Růžičky a Drahomíry Dražské 17. listopadu 1989 získali. Jde o osobní verzi předsedy Senátu Krajského soudu v Českých Budějovicích Jiřího Bernáta, který se souvislostmi kolem 17. listopadu zabývá několik let. Jeho verze zní: přímým nadřízeným Zivčáka byl major Šípek. Šípek se 17. listopadu prokazatelně nacházel na národní třídě. Šípkův bratr pracoval v oddělení státní administrativy UVKSČ, které bylo známo svojí kritikou starého Jakešova vedení. Odtud tedy mohla přijít informace ke konkrétnímu Zivčákovu jednání 17. listopadu na národní třídě. 17. listopadu 1989 byl také zatčen Alexandr Dubček. Zatýkal ho osobně kapitán Žák, který měl v dizentu na starosti Václava Havla. Podívejte se spolu s námi na exkluzivní záběry Dubčekova zatčení. Vy máte vám lidi ze zaměstnání, vy o tom nevíte, tak vás špatně informovali, ten těch ještě byl okolo vás, takový byl 68. Co to bude? Já vás nechci, já vám říkám, pak bolí to na komunistu, co vyhodili ve. Já?
Já vám říkám, že vy jste dopustil, že vyhazovali poctivý komunisty z práce. Ano, a víte, jaký mi hodili? Já. Jo, vy jste byl vedený strany. Rozhnědkou revoluce byl samozřejmě zásah na Národní třídě. Důležitá byla však i sobota druhého dne, kdy byla odvysílána zpráva o smrti studenta Martina Šmída. Lidé vyšli do ulic. Po celé zemi se konaly demonstrace, které vyvrcholily 27. listopadu generální stávkou. Začalo vyjednávání s mocí. Exkluzivní zvukové záznamy rozhovoru Václava Havla s Ladislavem Adamcem, které uslyšíte v následující reportáži, vám přiblíží, zda šlo o namlouvání s mocí nebo o její vytlačování. Poté, když se ukázalo, jak to Ladislav Adamec chce upytlíkovat s tou vládou 5-15, krátce poté se Občanské fórum neomezilo na protesty, ale rozhodlo se nevysílat už do vlády jenom jakési předsunuté kontrolní hlídky, ale vstoupí do toho. Tak my se spolu neznáme ještě, jo? Já jsem Havel. Já jsem Adam, neslyším. Jiřího ministerstvo zahraničí, kam navrhujeme Jiřího Dienstbiera, ministerstvo paliv a energetiky, kam navrhujeme, ministr financí dr. Klaus a ministr práce a sociální věcí Petr Müller. Ne. Vy nebudete ministerským předsedou? Ne. No to ovšem jsme mi nepochopili, aspoň já teda, vy jste to pochopili? Já jsem to nepochopil a to mění ovšem celou situaci. Co jsme tady dělat? Žijeme ve změnách. Ano. Jste se vás včera? Protože s tím nesouhlasím. Mám taky právo nesouhlasit, jako vy nesouhlasíte, já mám taky právo nesouhlasit. A vy nesouhlasíte s našimi návrhy nebo... Ne. Protože vláda není spolek dobrovolníků, ani diskuzní klub. Vláda musí řídit národní hospodářství. A to, ať si veme na zodpovědnost ten, to si to trochu. Já si s takovou vládu vetropám národní hospodářství. A dovedí ke krachu, jako je v Polsku, nebo v Maďarsku. Adamec nebo ty. V určitý moment se diskuse natolik přiostřila, že Václav Havel byl odhodlán obejít Ladislava Adamce a odjet diskutovat nové personální obsazení s prezidentem Husákem přímo na Hrad. Já můžu podat demisi a požádat prezidenta, aby pověřil někoho se stavením vlády. Někoho, říká Urban, proto jsem se ptal na vás, jestli s Urbanem souhlasím. No, za této situace asi těžko, já myslím. Za této situace bychom navrhli takového ministerského předsedu, o němž víme, že bude chápat smysl těchto návrhů, kvalifikovanost těchto lidí, že to bude člověk, který bude vědět, že to není banda amatérů a je to právo, máte to právo, kterou prezidentovi navrhnout. A bude to představitel jedné ze stran Národní fronty, nebude to tedy zase tak úplný amatér, jak třeba se vám jevíme my, že si nestihneme ani vzít zákona tato jednání a podobně. A my teda můžeme pana prezidenta navštívit a ten návrh mu dát ovšem až po té, co vy mu řeknete to svoje. Nemůžeme tam být dřív než vy, že ano? Můžete, já to provedu okamžitě, to není problém. Tak pojedeme na Hrad teda. Pojedeme na Hrad a navrhneme toho člověka, o němž víme, že se s ním dorozumíme a že pochopí smysl toho všeho podnikání, že jde opravdu o perspektivy této země a ne o ničení národního hospodářství. Nyní na chvilku přerušíme tok informací o 17. listopadu a následujících událostech. Vrátíme se o 14 dní zpět. Právě před 14 dny jsme v pořadu Fakta odvysílali reportáž o 13-leté Janě Legátové, která čeká na transplantaci plic. Plíce se jí rozhodli darovat, její dva bratři. Velmi nás potěšily reakce vás, našich diváků. Přihlásili se dokonce lidé, kteří se rozhodli rodině v této těžké životní situaci pomoci. Po odvysílání pořadu mě velmi potěšilo, když se nám ozvalo několik lidí, kteří mají snahu nám pomoct, jako jak finančně,
tak jako darem třeba hračkou nebo projížďkou po Praze, že by bylo něco dobře, nebo nám nabídli bezplatný pobyt, když by byl zapotřebí, což mě udělalo velkou radost, opravdu velkou radost, podrželo mě to hodně, že jsou lidi, kteří myslí na nemocné i v dnešní době a mají snahu, velkou snahu jim opravdu pomoct. Vraťme se ale k dnešnímu hlavnímu tématu. Tím je 17. listopad 1989 a události, které po něm následovaly. Už po 3 týdnech od zásahu na Národní začaly vážné diskuze o volbě prezidenta. Václav Havel tehdy rozhodně netušil, že o několik týdnů později usedne právě on do prezidentského křesla. Nebyl však jediným kandidátem. Exkluzivní zvukové nahrávky, které se nám podařilo získat, vám opět přiblíží, jak složité diskuze o novém prezidentovi byly. Komunisté velmi, velmi počítali s tím, že by Adamec mohl být prezidentem. On sám o to stál a byla to situace, kdy měl asi 80% podporu veřejnosti a já měl asi 2%. Jsem nebyl zase až tak známou osobou, protože jak mě měli lidé znát, to by musel celý národ poslouchat Svobodnou Evropu. Ty dějiny šly tak rychle, že tato alternativa brzy odpadla, pak ještě komunisté učinili ten pokus, že prosadí přímou volbu prezidenta, kalkulovali s tím, že tam by ten Adamec vyhrál, ale i to potom odnes čas, velmi rychle ten nápad. Pokud jde o Dubčeka, byla situace trošku jiná. Tam byl důležitý hlas veřejnosti proti násilí a veřejnost proti násilí mě přesvědčovala spolu s Občanským fórem, že nové situaci, tak jak se vytvořila potom v roce 89, by lépe odpovídalo, kdybych tuto funkci přijal já. Já jsem tedy do poslední vteřiny váhal, byla to pro mě naprosto revoluční novinka. Mě to samotného nenapadlo. Já jsem sice rozhodoval o tom, kdo bude ve vládě čeho ministrem a tak dále. Byl jsem jakýmsi kingmakerem, ale nikdy mě nenapadlo, že budu kingem. Kocár, tak já jsem, chci říct, s tím mají připravený podle mě záhodný tak výdovství sestavení vlády a okamžitě ještě zítra nebo dneska v noci nebo v pondělí Adamec nahrát. Já to čekám, uvidíte, že se to stane. Proto si myslím, že bychom měli už hlasovat o tom, jestli okamžitě rozjedeme kampaň na Havla. Neznamená to, že to budeme jako žádat udělat dneska, ale už ten národ bychom už měli na tuto myšlenku připravit. Jestliže tam jednou dosadí Adamce, ten má tak zajímavou pozici dneska ve státu, že už těžko proti tomu budeme demonstrovat. Já samozřejmě prezidentem být nechci, ale fakt, že se situace vyhrotí tak, že v zájmu vlasti bude, abych jim na krátkou chvíli byl, jsem schopen jim být, protože jsem v zájmu vlasti vždy nadřazoval nad zájmy své osobní, jinak býval, nebýval ve vězení a tak dále. Ale já pevně doufám, že zájmy vlasti nebudou nadřazeny nad zájmy mé osobní a že budu moci vysublimovat do literatury. Jo? Jsou tu dva konkrétní návrhy. Jeden, abychom to hlasovali za naším kandidátem na tento post je Václav Havel, kde je pro, nech zvedne ruku. Kdo je, prosím vás, proti? Zdržel se někdo hlasování? 1, 2, 3, 4, 5, 6 osob. Jednoznačný výsledek je, že většina je proto, aby naším kandidátem byl Václav Havel. Prosince 1989 byl Václav Havel zvolen prezidentem Československa. Střet na Národní třídě byl prvním a posledním brutálním konfliktem mezi odstupující komunistickou mocí a nastupující demokracií. Československo tím získalo na západě obrovský kredit. S odstupem času se zdá, že komunisté vyklidili pozice snadno. Byla to tedy vůbec revoluce nebo jen podivně připravený převrat? Puč koho proti komu? Puč v zájmu koho?
puč v zájmu svržení komunistické, rozvrácení komunistické moci, puč z nerozumu. Těžko lze předpokládat, že i ta státní bezpečnost a mocenské složky vůbec předpokládali, že se sejde tolik lidí, že vlastně ten průběh bude takový, jaký nakonec byl. Nepředpokládal to nakonec ani disent. Opozice se připravovala na demonstraci 10. prosince. Nikoliv na 17. listopad. To zaregistrovala i státní bezpečnost a proto nevěnovala pozornost známým osobnostem opozice. Já jsem schválně 17. listopadu nebyl na té manifestaci studentské v Praze. Poslal jsem tam svou ženu a byl tam můj bratr a švagrová, protože jsem v té době už poutal tak velikou pozornost jako taková přední disidentská osobnost, že bych tu pozornost strhl trošku na sebe. Myslím si, že to byla revoluce, protože výsledkem byla hluboká systémová změna ze všech hledisek, změna politického režimu, sociálního, ekonomického, čili klasický případ revoluce. Chápete to, všichni nejsme revolucionáři. Slibuji vám, že nesklamu vaši důvěru a dovedu tuto zemi ke svobodným volbám. Magazín Fakta se bude samozřejmě vysílat i příští týden. Uvidíte například reportáž o ruských špionech na území České republiky. Ti jsou prý u nás velmi aktivní. Tvrdí se to alespoň v tajné zprávě Bezpečnostní informační služby. Podle této zprávy vyčlenila například ruská ambasáda pro potřeby svých tajných služeb 30 milionů dolarů na nákup pozemků a nemovitostí v Karlových Varech. Kolik ruských agentů se na našem území zdržuje a čím se vlastně zabývají, uvidíte příští týden v pořadu Fakta. Zpátky do Evropy. To bylo jedno z hlavních hesel listopadových dnů roku 1989. V této době se však zdá, že se Evropě spíše vzdalujeme. Posudky Evropské unie na Českou republiku se stále zhoršují. Egon Lánský, který měl přibližování k Unii zajistit, byl před několika týdny odvolán. Nový pan Evropa zatím nebyl nalezen. Termíny našeho přijetí se tak posunují od roku 2000, o kterém se mluvilo na začátku 90. let, až někam k hranici roku 2010. Obec Hora svaté Kateřiny však nehodlá tak dlouho čekat. Rozhodla se, že do Unie vstoupí sama. A to hned. Obec Hora svaté Kateřiny leží v Krušných horách přímo na hranicích s Německem. Dohromady tu žije 320 obyvatel. Zastupitelé mají veliké plány, chtějí do Evropské unie dříve než Česká republika. Poslali Evropské unii dopis, ve kterém říkají, my splňujeme požadavky, na vstup jsme připraveni. Naše členství by mohlo být takovým systémem, jako že region se zvláštním statutem, vlastně takový demonstrační region, by mohl plnit už vlastně zkouškou v tomto území to, co by měly pak ostatní regiony následovat. Vesnice je rozdělena potokem, kterým vede hranice. Přitom se bojuje o každý centimetr. Ministerstvo se jednou zlobilo na obec, že prý posunula hraniční kámen o 5 centimetrů. Tady to máme kousek, no, na Německo. Z Prahy je to dálek, tady věci. Když si nás mohli vzít tady, tak by se to zvedlo. Kdo zatím na Německu vydělává, jsou podnikatelé. Kdyby byla obec v Unii, asi by se to hodně změnilo. Bude jedna ku jedný, tak bychom na tom byli špatně. Takže pak už bychom to mohli zavřít. Takže Němci sem chodí hlavně za občerstvením, za jídlem, takže pro ně je to hodně levnější. Myslíme si, že když může existovat v Itálii Vatikán, ve Švýcarsku Vaduz, a další malé sátečky, proč by tady nemohlo existovat region, už připravený vstoupit do Evropské unie jako předstupní. Český Vatikán nebo Vaduz. Nejvíce se prý uvažuje o tom, že by kolem vesnice vzniklo knížectví. Lidé říkají, že tu žijí na konci světa. Knížectví na konci světa. Ne, ne. Součinnosti s Němcemi.
dlouho funguje pošta? Hodinu denně, nebo jak Zinku, jak dlouho? 3 hodiny denně? Dopoledne. Kolikrát se vede autobus do vsi? Asi 12krát. Ze Zdola? To je super. To je potom. Chcete svoji hvězdičku, máček prostě? No tak jako, asi nebylo by odlice, protože my máme svůj heraldický znak už od roku 1528 jako město. Tak si myslím, že u toho by byla nějaká značka, hvězdička třeba nad tím. A tím bychom už byli označeni, že toto město, bývalé, dnešní obec, anebo tento mikroregion už v Unii je. Hora svaté Kateřiny tedy chce do Evropské unie co nejdříve. Parlament zřejmě nebude těžké najít. Nebyl by asi nikde jinde, než tam, kde se konají srazy hasičů. V hospodě. Případní poslanci jsou ale skeptičtí. Já si myslím, že je to blbo, že to nejde se takhle vyčlenit z republiky a vstupovat samostatně do Evropské unie. Všechny plány na obnovu vesnice jsou připraveny. Z ministerstva říkají, že takhle se to má dělat. Do Evropské unie to ale asi nestačí. Mají občané teda Hory svatá Kateřina obce šanci nebo vůbec možnost vstoupit do Evropské unie dříve než Česká republika? Já bych řekl, že samozřejmě mají šanci vstoupit do Evropské unie, ale společně s celou zemí, s celou republikou. A to z celé řady samozřejmě důvodů, které nechci rozebírat. Ty důvody jsou právní, ale celá řada dalších důvodů, to je jako kdybychom vytáhli část jiné země a řekli bychom, že ta se může stát součástí Evropské unie. Knížectví tedy nevyjde. 320 obyvatel svaté Kateřiny si na unii bude muset počkat. Pro dnešek vše. Ale nezapomeňte, příští týden tu pro vás budou nová fakta.